Škodovkou Fabia R5 stále ve vedení a docela výrazném. Tak, ale v soutěži historických automobilů už je v cíli. A v cíli jsou taky Petr Farník a Lidě Zuzánek, kteří dojeli ve své třídě E1 na třetí příčce. Takže v té třídě E1 my jsme s ním poháry dávali, tak bychom měli i pro tyhle kluky mít. A za 3-4 roky už to můžou vyhrát.